Štěpáne, jakou máte radost z toho bodového zisku? Tak radost máme velkou, tady moc týmu neboduje, Slavia je samozřejmě silná hlavně ve standardních situacích. A my jsme rádi, jsme to uskákali docela dobře, některé závady tam ještě byly, ale nakonec máme bod a jsme spokojení. Jak to máte rozdělené v kabině? Protože spousta hráčů působila ve Spartě, teď je v Dukle, Jan Holenda působil navíc v Plzni, vy máte slavistickou minulost, tak jak jste tam rozdělení? No, tak to já nevím, takhle neřešíme, kdo kde. Prostě už teďka hrajeme všichni za Duklu a bojujeme za ní, takže jsme rádi, že jsme tady ukopali bod, protože Slavie byla asi agresivnější v tom vápně a naštěstí jsme uhráli ten bod. No. Jaké to je dát gól v Edenu Slávy, nikoli za Slávy, zrovna pro vás? Tak já už jsem to říkal, já jsem 3/4 roku nehrál fotbal a že jsem dal góla tady, to je možná asi třešníka na dortu, ale prostě ten gól jsem chtěl oslavit, vím, že jsem tady působil a že jsem jim to asi zkomplikoval tu cestu za titulem, ale v těch plných emocích člověk slaví, je to gól ligový a jsem za něj rád. Po takovém výkonu a bodovém zisku člověka napadne, proč Dukla není výše v té tabulce? Tak zvládli jsme dva klíčové podle mě zápasy, Boleslav za sebou a ještě nevím, kdo tam v Brně, taky ztráta, kde můžeme vyhrát a proto nám to uteklo. Takže já myslím, že příští rok, udělal se tady nějaký pokrok, si myslím, na jaře a příští rok budeme myslet, doufám, výš.